Zdravím vás. Já jsem Turoň, Ladislav Turoň a už více než 20 let podnikám a rozšiřuji své podnikání. Naším cílem je pomoct dalším lidem a pomáháme dalším lidem k tomu, aby i oni se mohli stabilně finančně zabezpečit. Začalo to zhruba před 20 lety, kdy jsem se poprvé setkal s tímto podnikáním. V té době jsem byl zaměstnancem a vystřídal jsem několik zaměstnání. Je pravda, že jsem nebyl spokojený se svým příjmem, neměl jsem vůbec čas a tedy hledal jsem možnosti, byl jsem hladový. Ovšem klasicky podnikat jsem měl obavu a strach z toho, že potřebuji něco vymyslet, co bude fungovat, nebo hlavně finance. Já jsem si spojoval podnikání s vysokou investicí, takže měl jsem obavy z toho, že se zadlužím a že můžu zkrachovat. Takže pokud jsem hledal nějaké možnosti, tak jsem spíš byl vždy opatrný a byl jsem vzadu. A je pravda, že když jsem poprvé viděl tohle podnikání se zárukou, bez rizika, tak jsem byl z toho nadšený. Mohl jsem si nechat své zaměstnání a přitom jsem začít podnikat a pokud jsem zjistil, že příjem ze zaměstnání už je menší než z tohle podnikání, mohl jsem skončit. Takže to, co vlastně poskytuje tohle podnikání se zárukou lidem, je, že můžou mít další zdroj příjmu, můžou si nechat své zaměstnání nebo podnikání a přitom si začít svůj další příjem. O co tedy vlastně konkrétně jde? Pokud bych měl charakterizovat toto podnikání jednou větou, tak jde o změnu způsobu nakupování. My jsme všichni spotřebitelé, někde nakupujeme běžné spotřební věci a služby, potřebujeme mít stále spotřební zboží dokola v koupelně, v kuchyni, na záchodě, používáme mobilní telefony, internet, používáme elektriku, plyn, to všechno tenhle biznes řeší. S tím tedy, že tyhle peníze, když utrácí člověk, tak z toho nemá žádný profit. Oni se mě zeptali v roce 1994, hele, kam chodíš nakupovat, kde utrácíš své peníze? Říkám, no tady v tomhle obchůdku nebo tamhle v tomhle marketu. A kolik tam utrácíš měsíčně? Říkám, všechno, co mám. V té době veškeré peníze šly na běžné spotřební věci. Dobře, když tam necháváš všechno, kolik ti vrací? Kolik dostáváš na zpátek? Říkám, to je divná otázka. No nic nedostávám na zpátek. Co bych měl dostávat na zpátek? A chtěl by si dostávat? Říkám, to je možný. A kolik bych mohl dostat? 30 až 50%. 30 až 50% to je možný? Je to možný. Tenhle biznis to řeší. A to je hodně peněz z toho, co jsem tam nechával. Další věc, zeptali se mě, hele, už si někdy doporučil někomu nějaký produkt nebo službu, s kterou si byl spokojený? Říkám, no jasně, to znát každý, to dělají všichni. Dobrá, a jaký jsi měl profit z toho? Kolik dělal majitel toho biznesu za tvé doporučení? Říkám, no to nic mi nedal, to přece nikomu nedává. A chtěl by si mít peníze z tohle doporučení? Říkám, jasně, kdo by nechtěl? Takže to byly otázky, které ve mě vyvolaly určitý zmatek, protože jsem si myslel, že všichni nakupují tímhle způsobem a že takhle to funguje. Pokud člověk změní způsob nakupování, tak to může změnit. To, co my jsme udělali, změnili jsme ten vzorec. Otevřeli jsme si svůj vlastní internetový obchod, dneska už internetový, v roce 1994 samozřejmě internetový nebyl. A díky tomu, že nakupujeme sami u sebe, pro sebe, tak máme naše rodina několik výhod. Ta první výhoda je, že máme úsporu zhruba 60 000 korun ročně za běžné spotřební zboží a služby oproti tomu, co bychom utratili v supermarketu. To je super. Druhá věc, že máme aktivní příjem, to znamená, že máme zákazníky, klienty, kteří vědí o tom, že máme obrovský supermarket, jaký tam máme produkty a služby a nakupují od nás. A máte super aktivní příjem. A třetí věc je taková, že můžete si vybudovat stabilní pasivní příjem. A to je to nejzajímavější z tohohle podnikání, že se můžete stabilně finančně zabezpečit. A naším cílem je pomoct dalším lidem k tomu, že se tímhle podnikáním mohou stabilně finančně zabezpečit. Jde o to, jestli v tuhle chvíli
člověk něco hledá, jestli je nespokojený, jestli má nějakou prioritu v životě, kterou si buď potřebuje, nebo chce splnit a ví, že stávajícím zdrojem příjmu to není možné. Předpokládám, že v tuhle chvíli máte plno otázek, které vás zajímají. Přes tohle video to nevyřešíme, ale to, co můžete udělat, můžete mě zkontaktovat. Můžete si domluvit osobní schůzku, zhruba na hodinku, kde vám odpovím na veškeré otázky, vysvětlím vám ten business plán a uvidíme, jestli naše spolupráce bude dávat smysl. Vy se podíváte, jestli je to něco, co by vás zajímalo. Pokud ano, tak se můžeme domluvit, pokud ne, nic se neděje a vy jste alespoň získali přehled o tom, jaké jsou možnosti, jak dneska zajímavě podnikat bez rizika. Takže je to na vás, pokud spojíme váš potenciál a ty 20leté zkušenosti z podnikání, které máme my, tak z toho může vzniknout velmi zajímavý biznis. Takže i vy můžete začít podnikat se zárukou a můžeme společně vytvořit podnikání, který dává smysl. Takže těším se na viděnou, mějte se hezky a ahoj.